Obě? Obě? Kuk, ahoj. Ježíš, vy jste krásné. Nemám nehet, nemám nehet, nemám. Nemám. Ale budu mít zítra. Rejnok, kuk. Vy jste krásné. Jo. Dívejte, jak pozují. Nemám nehet. Nemám. Je to hrůza, že? Musím koupit. Ano, koupit. Dnes přijedem na návštěvu a nemám nic na žrání. Tak tedy ty se nemůžou krmit. Dívej na úplně. Nemám, nemám, nemám. Nic nemám. Musím koupit. Tu mám, ostatní mám. No mám. Ten nemám.